Klapka Lukáš Derner poprvé. Lukáš, jak si vlastně pamatuješ na to zranění úplně bezprostředně po té, co se to stalo? Tak pamatuju si úplně všechno, vlastně Třinec nahodil puk. Janko to odehrál do rohu, do levého rohu odehraju já většinou, šel jsem to hrát hráče. Byl to Orsava, co jsem viděl takhle podle videa. A vlastně šel jsem mu do střetu a on neudržel rovnováhu a vylítla mu noha, která mě štrejchla vlastně do brady. Věděl jsi hned od začátku, že to není dobrý? No, netušil jsem, v jakém stavu to bude, nebo jaký zranění se mi stalo. Věděl jsem, že mě to bruslí štrejchnu. A jakmile jsem dopadl na zem, tak vlastně si dělám první si kontrolu zuby. Takže ty zranění se mi stávají docela často. Vlastně dostanu hokejkou, tak to je takový první reflex, že zkontroluji zuby, jestli mám všechny. A když jsem zjistil, že dole něco chybí, prostě něco bylo špatně, tak to asi viděl každý, protože jsem se sebral a jel jsem do šatny, abych byl co nejdřív péči doktoru. Ty jsi neskončil pouze v šatně, ale vlastně jsi byl hned eskortovan do nemocnice. Jak to probíhalo vlastně bezprostředně po té, co jsi odešel ze zápasu? No, furt jsem si myslel, že to nebude tak vážný, jak se na první pohled zdálo. Viděl jsem, že tam je určitě nějaká tržná rána, protože kluci říkali, že hned zvali rychlou, tak jsem jenom myslel, že velká trhlina na bradě. A posléze vlastně, když mi to zašili, tak už jsem začínal tušit, že něco zlé. Snažili se mi ty zuby zdrátovat zpátky a tam doktor kluci říkal, že to nevypadá vůbec dobře. I vtipkoval, že už tohle dlouho neviděl, že rád by si to vyfotil. Tak fotil? Fotil. Dokonce mi to ukazoval, nic pěkného to teda nebylo. Po nějaký době, když mu to nešlo ani zadrátovat, ještě řekl, že se to bude muset spravit okamžitě na sále, tak to už jsem tušil, že to jinak nepůjde. A jak to vlastně z tvojí dolní čelisti teď vypadá? Kolik drátů jí drží pohromadě? To vůbec nevím, kolik všeho tam může být. Vím, že tam jsou dráty, dlaha tam je. Jsou tam různé destičky, co říkali doktoři, že to bylo docela komplikovaný. I podle zprávy operace trvala nějaký 4 hodiny, takže doktor si s tím pohrál, jako takový pucle měl menší, že musel skládat zub po zubu zpátky. Uvidíme, jak se to bude hojit, za nějakých 14 dní na kontrolu, tam se dozvím víc. Jak jíš v tuhle chvíli, protože je vidět, že dolní čelistí prostě hýbat nemůžeš? No, s tím je to horší. Manželka, teda musím říct, že mě docela rozmazuje, děláme hodně polívky, všechno mixovaný, s malým si dáváme si přesní dávky a já vlastně můžu jenom brčkem a tekutou stravu, takže si to docela vychutnává. Asi je to bohužel tedy předčasná otázka, ale kde bychom tě mohli znovu vidět v zápase? Já bych chtěl co nejdřív, určitě musel dát na pokyn doktorů, to je velice důležitý, protože to nebyla obyčejná jakoby zlomenina, bylo to roztříštěné, takže záleželo na doktorech, kdy mě pustí zpět. Tak přejeme brzké uzdravení. No, tak jako. A úsměv do kamery ještě.